Takže nazdar lidi, já jsem Husky a já vás vítám u dalšího videa. Tak já to trošku stlumím a jak vidíte, tak jsme tu zase se psem a snažíme se najít dalšího Huskyáše, aby jsme ho dovedli domů. A zatím se mi to teda nedaří, respektive teď jsem tu mapu spustil, takže nic no. Jinak bych vám chtěl strašně poděkovat za dosáhnutí 20 lajků na tom videjku minulém. To mě potěšilo, ale 25 lajků to není, takže jako koukejte to do rovnáče. To byl samozřejmě tip. Ale těch 25 lajků bylo lepší. Tuhle ten divný šutr, který se dobře použije na náhrobek pro jednorožce, tak ten si budu brát sebou, protože nevím proč, prostě si říkám, že si mu třeba jedno mohlo hodit. Musíme si počkat na naše kostíky a půjdeme je to zabít. Jo. Prostě mám rád kostlivce, no. Tak jo, hele, malý bez, ale já nemám kost, jo. Kde je nějaká kost, kde je nějaká kost. No jo, ty kostíci už asi nebudou, všichni už pochcípali. Nějak veselé, že? No, abych tenhle díl vůbec natočil, jak jsem si koupil Sentex a... Ne, Sentex, Big Shop, sakra! Sentex nepiju. Nemyslím, že by někdo pil trhavě, no. No ale... Žák je celkem dobrý. Když je fakt... Oh, sorry kámo, já ti hned nakrmím, jenom vezmu tady toto prase. A dám ti na jes. Na ty můj malej. Píši škvorku. Tak po... Jen aby nedošlo k mailce. Opravdu mluvím na toho psa? Pojedeme. Já tady zabiju ještě krávu kvůli tobě. No, vidíš, jak jsem hodný. Páníček. Tak, masový vrah. Doslova. Zabijím pro maso. No jo. Ale pořád to chci ochotit. O, ochotit. Ochotit. Já bych rád ochotil, dobrý den, já bych rád ochotil v ochotnickém divadlu. Dobře, tak jdeme a musíme najít nějakýho kostíka, nevím, proč se teďka už tady nespawnujou a doufám, že mám zaplý zombíčky. Uvidíme. Teď nemám a teď to bude změna, kouka. Tak, kde jste? Haló. Holo, haló. A, už. Už jsou tady zloději. Creeperové jsem chtěl samozřejmě říct. Jenom bouchni. Kde je můj pes? Takže mi zabijete zase psa. Ne, creepery ne, protože ty dokážou zabít mýho pejsánka a to fakt nechci. Běž pryč. Se nedá dát nějaký brnění na psa, nevím, jak by to vypadalo, jo, ale... Blbě. O, to zajímá. Neme! Ne! Krý! Prrrr! Jsem chtěl říct něco jinýho. Je kostík. Ale já nechci umřít, takže chvíličku počkejte! A já se najím a půjdu do kostíka. Jsi levej jak šavle na tágu. Tak, co bys měli? Fakt. Nevím, odkud seš. Tak chtěl samozřejmě mu nadávat do sibirského jednorožce, ale pak jsem si to rozmyslel, protože neznám žádného sibirského jednorožce. Ale kdyby existoval, tak ho určitě budu znát. To dává smysl, ne? Tak, kde je tu nějaký...
Vidíte to? Když nemám kost, tak jich tady vidím dost, jo? Ale když nemám kost, tak jich tady vidím dost. Vidíme si to. Ale když nemám kost, tak je tady spousta psů. No a když jí mám, tak nemůžu najít ani jedno. Vedle, negře, negře. Really, nigga? To není narážka, jakože... ortodoxní. To je zkratka vlastně, ale teďka nevím od čeho, ani nevím proč. Ale je to dobrá zkratka a já tady asi chcípnu. Já tady asi vážně chcípnu. Kurňa, já tady asi vážně umřu. Trhej, kámo. Žer. Když nechávu, proč je ten Enderman tak blbej, že se ke mně neporte. Koukám, že za chvilku bude dělat problém spíš jídlo, než ten Enderman. Tak jo. Enderman je zažehnán. A my se vydáme pro dalšího kostíka. Kostíku, dej mi tady. Ano, děkuju. Ten kostní vrah. Ne masovej, protože mám jenom kosti. A už mi dochází pomalu, ale určitě jídlo. Jak to, že se občas trefí? To není fér, to má být naprogramovat tak, aby to husky jáše nikdy netrefilo. Kříž... tam nejdu. Tak, hop. A kde je tu nějaký bar pro hrdiny? Potřebuju najít nějakého mého malého médiu. Psa teda. Ježišmarja, ty máš furt blbý keci, va. Máš problém zase. Ach jo. Ale kde je tu nějaký jaskyáš? No tak. Nesmíš bouknout. Ne! Žije. Mám něco, co by ti chutnalo, můžu tě s tím nakrmit. Ty podivu. Zvláštní. Ale opravdu zvláštní, protože jsem si vyndal kudlu místo toho. Sakra, zase malem cípám hlady. Ta bez života. Sakra. Aha, tak tohle je ten potion efekt. No, co se dá dělat? A spíš mi to víc ubírá, než kdyby mi to dávalo. Kurňa, je to zabije. Yes, rychle. Sakra, co budu dělat? Ty krásno, tak to byl blbej kup teda. To byl hodně blbej kup. A teď je tady creeper a já to nepřežiju. To bylo hodně špatný teda rozhodnutí. Ježišmarja, potřebuji nějaký jídlo. Já chcípnu. No, víš, že jsi levej jak tágo z gauče. Tak. No, dobrý, paráda, ale kde je tu nějaký pes? A, tady. Tady je, to není pes, ale... Ale kráva. Já umím rozeznávat barvy. Ano. Barvy. Tak jo. 5 kostí, jenom. Ježišmarja, to zase neochočím. No, jestli to je ovce. Sakra. Třebuju nějakou... tohle se asi nedá dělat. Nedá. Jak se dalo čekat? Ale prosím tě, už můžu. Neprodlužujte. Máme nějaký cobblestone? Nemáme cobblestone. No, jdeme si natěžit cobblestone a musíme si udělat pec a nějaký žrádlo, protože fakt jako takhle se brzo zabijeme. Protože
už mi dochází jídlo a respektive mě už jídlo došlo, ale potřebuji nějaký cobblestone, tak ježišmarja, proč jsem si nevzal víc jídla. Ach jo, tak počka, takže ze dřeva udělat tohle, tak budu to dělat poprvé, že? Tak a pec. Rovnou dvě a dáme si semka. Maso. Bujon masox. Tak. Jedna je byla a počkáme. Ne, počkej, já půjdu. Vezmu tohle a sundám tady tu slepičku, která v té nic nedropne, protože ona je ještě malá. Takže to je úplně k ničemu, ale já potřebuji rychle najít druhýho psa, protože prostě to potřebuji. Tak jo, tak ještě jeden steak a jdeme. A je to. Rychle se najíme, protože fakt jako... no tak to bude ještě jeden. OK, no, tak jdeme a budeme se snažit tak nějak trošičku jednat úsporněji se svým životem a neumírat a neskákat před každým creeperem. Hlavně k němu teda. Psa nějakýho, sakra. Jo, to je můj. Já už ani vlastně nevím, kde jsem, což je na tom hodně špatný, protože nebudu vědět, jak se dostat zpátky. Vy mě znáte. Jsme se ztratili u sebe doma. Nějaký divný bio mám, vůbec se mi nelíbí. Tak jsem slyšel. Zajímavé. Teda, ale dostal jsem takový ponaučení, že už asi nikdy nebudu jíst maso ze zombíků, protože ani při zombie apokalypse. No, když jeden zombie neuškodí. Jak to, že hořím, sakra? Jak to, že kurňa hořím? Počkat, když mě trefí hořící skeleton, tak začnu hořet taky? Co to je za blbost? Bože. Co pak, můj synu? To je na nic, proč musím hořet jako... Jen tak. A už nemám žádný žrádlo. Co to je? Asi budeme mít jenom jednou husky, až jak se tak koukám. A hlavně vůbec nevím, kde jsem, takže... To je taky celkem zajímavé. Počkat, kde je slunce? Tady. Zrovna musí být sakra úplně přesně nade mnou, takže nevím, kde je... bože. Jdi už s tím do prdele. Ach jo. Tahle kráva měla nemoc šílený krav. Ano. A nikdo se mnou nebude hádat. Tak. Musíme najít to moře takový. Pejsek. Ano, nebudu tě. Ne! Už jsem tě mám švihnul, ty zmetku. Tak. To stačila jedna kost a pro všichni ostatní chtěli 5 nebo 6. Sakra! Stand. Tak. Tak, pojďte. A jdeme domů. Konečně. Nesou. Tak. A domů a rychle, než se začne smívat. Rychle. Tady udělám ještě jednu loďku. Zkusím, jestli... Můžou jakože do ní sednout a plavat se mnou, protože to by bylo super. Už snad jenom mi to spoustu práce. Jenom... Jo, mám surový dřevnace. Tady. Tak a lodička. Tady. No, krafťák tady nechám, no, to obětu. A druhou lodičku, a jestli jdou nějak jakože spojit.
dveře jedna. Když do ní nastoupím. Kde do ní... A, jo. Jeden tu je. Jednoho mám, ale nemůžu je převážet po jednom. A chtěl by to, aby ten druhý nastoupil do té druhé. Tak. To vypadá epicky. Tak a ty pojď semka. Ty on se oklepal, viděli jste to? Tak, pojď semka. Se blbej. Semka, pojď. Pojď, Bone. Pojď, to máš rád, kostičku, pojď. Pojď. Pojď, ty blbče. Bože. Maso, tak maso, koukej. Maso, to máš taky rád. Máš rád maso, já vím, že máš rád maso, ty maso žravá blecho. Bože, proč jsi tak hloupej teďka? Sakra. Board, ano, otočka. Tak. Tam to doplujem vůbec. Tak on teďka poběží za náma, ne? Doufám. Kde je? No, kdybys nebyl blbej, tak jedeš lodičkou. On se tady snad někde spawne. Oni se totiž objevujou jakože u vás blízko, když se spawnou, oni to nechodí, protože... Ale jedeme. Jeď. Tak, já doufám, že to vede ven, až nejdeme víc dovnitř. Teď kde je slunce? Ven. Tak, a musíme nějakým způsobem podívat, kde je slunce a musíme jít na západ. To je tudy. Takže... Musíme jít sem. Tudy. A tak bychom se měli dostat. Měli bychom se dostat k domů. K nám domů. Ke mně domů hlavně teda. A doufám, že se tam teda dostaneme. Co nejdřív. A dřív než zapadne slunce, což je nepravděpodobný. Ale doufám to. Tak okem. Projdeme. Tak, tady umírá pár zombíčků, ale to mi je úplně jedno, protože já chci jít domů. A... Tak, pojď. Doufám, že už tady někde jsou moji psíci. A, tady jsou oba. Oba jsou tady. Ale už začíná noc, což je pro nás velice špatné. Ale to nevadí, to nějak dokážeme, ale oni musí plavat za mnou. Pojďte. Tak, pojďte. Pojďte za svým pánem a spasitelem. Je i druhý? Jo, oba dva. A než jsem naše dva haskyáši dostal na druhou stranu, tak to trvalo skoro 18 minut, takže jsem to vystřihl. Tak jo, my už jsme se konečně dostali s našimi haskyášemi na pevninu. A nyní se teda budeme snažit co nejrychleji dostat zase zpátky do mého hradu. Vidíte, že teďka už se tady spawnují, nevím čím to je, jakože kdy ano a kdy ne. Ale doufám, že to bude fungovat a že takhle dojdeme až k mému domu. Já jen tam dám kostičku. Podrbám je na břichu a asi tak, no. Já tuhle cestu asi střihnu, protože vážně to bude trvat docela dlouho, minimálně tak 10 minut, protože nemůžu jít po vodě a po vodě mi to jde o dost rychleji. Tady musím překonávat takovýhle blbý prostranství, takovýhle blbý terény. No a tak to nějakou dobu trvá a nevím, jak je to teďka s tím videem, jak je dlouhý a nechci to natahovat zbytečně na další díl,
Takže já se vám zase přihlásím, až budu u mého domu. Doufám, že to bude docela brzy. Takže zatím. Tak jo, jak vidíte, tohle je nejkrásnější pohled z celého mého dílu. To, když už se konečně blížím ke svému hradu, když už konečně jsou to jenom metry k tomu, abych se dostal domů. To je úplně nejlepší pocit vždycky, nevím, jestli to tak taky máte, ale fakt nejlepší, co může být, když najdete konečně svůj barák. Vedou i naše dva huskyáše, cestou se jim nic nestalo. Jsou dva, ano. Bohužel z nějakého důvodu se spawnujou jak jsou, takže někdy ano, někdy ne, někdy na ně musím čekat, někdy ne. Ale to je vedlejší, já budu teďka se snažit nějakým způsobem ochočit další zvířátka a dostat je do farmy. Tu farmu zbouráme a postavíme úplně novou a tentokrát se budu vážně snažit. Já se omlouvám, ale tohle se nějak seklo, nevím proč. Asi je to zase tím, že se načítají čanky u baráku, tím pádem. Tenhle svět je celkově nějak blbě vyrendrovaný a další blbosti, takže se omlouvám, ale to se vždycky stane, když se vrátím zase ke svému baráku, není to tím, že by mě blbl tablet, anebo něco takového, je to tím, že ta mapa je fakt špatně vyrendrovaná, vidíte ty useklý rohy a takový, ale to je vedlejší, hlavní je, že jsme se teda dostali zpátky, že budu stavět v dalším díle obří, brutální, nejbrutálnější úplně, no nevím, jestli přímo v dalším, ale budu se snažit co nejbližším díle postavit brutální farmu. Tentokrát už jako vážně budu to oddělovat, jako dospělý, ještě malý a takový. A aby to fungovalo, abych měl dost jídla, protože nezanedlouho mám přijít Hungry Bar a já nejsem správně připraven. Jak vidíte, tak jeden huskyáš už je tady a druhý je tady, já si je takhle posadím. Tady ne zrovna, že bys čuměl do zdi. Tady, hele, kuky, co mám, tady, ano, jít, co mě nakrmil, takže sit, pojď sem, hafánku, pojď sem ty hafane, tak, stůj, dozadu, sit, A s tímhle pohledem na tyto dva úžasné huskyáše se s vámi loučím. Doufám, že se vám video líbilo, jestli ano, tak mi dejte like, jestli nemáte, tak dejte určitě odběr. Je to příkaz! Ne, to byl vtip. A já se na vás budu těšit u dalšího dobrodružství, zatím čau. Fucking God.